OK, takže já vás zdravím při mým prvním let's play na hru Rust Experimental. Tohleto je můj úplně první let's play, co jsem kdy točil. Takže každý like, dislike, koment beru, aspoň budu vědět, jestli točím blbě, dobře, jestli se vám to líbí. No, co říct k tomu Rustu, je to experimentál. Jo, hele, já si říkám, no ono mě to nějak tak trošku kouše, takže já budu muset snížit kvality. Určitě. A ten draw distance to nechám možná. Určitě to hodím třeba, ty vole. Pěkný. Kvalitu asi vypnu, protože to je moc. Jinak hele, už tady hodili i to, což jsem docela rád. Trošku to snížíme, tak. Už by se nám to nemělo kousat, super. Takže viděl bych to tak, že bych vytěžil aspoň jeden strom. Tady máme hned vedle sebe shooter, což je paráda, uděláme stone hatchet. Jak si můžete povšimnout, je to úplně něco jiného než normální Rust. Je to tady pozměněný, koukám. No, když takový, no. Co to máme? Tools, campfire, paper. No, něco dobrýho, no, aspoň něco, no. Koukám. Traps ten banán, no tak to mě dostalo. Tak to bylo dobrý. Takže já bych to tak viděl nějak, že bych něco vytěžil. Pardon, jsem se napil. Podle mě by to mohlo stačit. Ještě 3krát. Teď máme přesně. Začíná tma, což je docela na hovno. Ve tmě je to docela dost na prd. Koukám, mi to těžení pozměnili, je to takový... No. Nemám chuť říct lepší, ani že to na hovno, spíš mi to nějak jako nevadí, ale spíš je to horší u mě, protože dřív jsem se koukal, kolik mi to dává, teď musím koukat do inventáře. Potřebujeme 100 stoneů a 200 dřeva, což dřevo už má stone ještě ne. Takže něco natěžíme. Pak bych to viděl na průzkum, pokusili bychom se najít nějaký město. Cestou určitě vezmeme nějaký barely. Udělali to, že barely máte nějak různě rozmístěný po mapě a padají z toho nějaký předměty, různý sleeping bagy a tak dále. A antiradiační pilulky. Tak. Máme přesně, takže uděláme si tu stone hatchetu. Ukazuje to i jak dlouho, takže rozsvítíme si. A viděli bych to tak. Nejhorší je, že v tom Rustu zase tak moc nehrajete proti hráčům. Tady hrajete hlavně proti zvěři, protože tady ta zvěře je fakt jako masivní. To tady je jako fakt muchomurka. Hezky. Tady je fakt jako zvěř. Tady vás doženej medvěd, na rozdíl od... my jsme našli město. Na rozdíl od starého toho rastu, tam vás medvěd nikdy nevyhnal. Skoro ani čokl. Ty vás dožene medvěd ani levou zadní. Aha, jo. Jasný. Tak dobrý, tak já bych to asi kempnul někde tady u toho, protože tam budou slušný dropy v tom. Takže my craftíme ještě 50 sekund. Tak to tady ještě vezmem. Vidím brutální hovno. Ty vole. Každopádně pak jako nejlepší drop, co tady můžete získat, je airdrop. Tam padají třeba například padnou 2 boltky a AKčko,
tomu náboje, nějaká háčeta nebo něco takového. Docela pěkný dropy tady padají, no. Takže ještě tady máme ještě 8 sekund. Ale už to bude. Tak pojď. Potom tady je úplně jinak udělaný, že když chcete vyhodit věc, tak to drop. OK, jsem tu zpět. Nastala trošku menší chyba. Matka mi dala na starost menšího bratra, takže trošku rušno bude. Jo, dobré, zase ještě. Tak. Já bych to viděl, že bychom už mohli udělat ten papír. No. 25 sekund. A jak uděláme papír, tak uděláme stavěcí plánek. Začal bych stavit nějaký barák. Co menšího baráček. Potřebujeme potom sehnat klout. Že to tady je docela dost potřeba. Řešení jde po 30, jak se můžete všimnout. Už craftíme building plan, takže 26 sekund. Tohleto město jsem ještě nikdy neviděl, takže to bude docela překvapkový pro mě. Každopádně nějaký další díly, série z toho experimentalu určitě budou vycházet, protože nás tady začnou hrát ještě s jedním kamarádem. Takže toho bude víc a víc. Jak budu mít možnost natočit něco, tak natočím. Raz normální, Battlefield maximálně už arena, protože teď už tam přibyla arena. Stránky, když tak chodím do popisku videa, server. To už kolik máme? Máme 5000. Ty brďo. No, to už by mohlo stačit. Už máme building plan, takže vám předvedeme, jak se taky staví v tomhletom rastu. Je docela brutálně na prd. Teď jak je tma. Počkej. Ono nám to... Ne. Nebo jo? Proč máme žlutou hočetu? To nevím, jestli jsem měli, že tady může ruknout ta věc, nebo ne. Ale každopádně to hodíme k tomu městu, jak jsem říkal. A nevím, jestli na této straně, protože to nemá stromů, tamhle jich je víc. No když tak to budeme dobíhat, no. Každopádně hodíme to... Klánc. Vezmím čtverec. Je to černý z toho důvodu. Počkat, no, to jsme to. Ještě tu bednu. Pokud budete si dělat barák, tak po každý tu bednu musíte mít u sebe. A hlavně tu pak položíte, uděláte si 3x3 barák a hodíte ji doprostřed. K té bedně se vám nesmí nikdo dostat. Jak se k ní někdo dostane, tak se tam povolí stavění a může vám zbořit celý barák. Takže na to se dávajte bacha. To vám radši říkám, jestli začnete hrát taky. A to je docela nepříjemný, když se k tomu někdo dostane, no. Takže já to zvýším na 3x3. Tak. No tohoto ještě nedořešili. Tak. Koukám, pití tady je všechno. Jídlo. Co ta skříň? Ještě 60 sekund. To bude ještě na dlouho. Tak já bych tady nic nedělal, tak půjdu tady kopat do stromu.
Nějaká budka, tyjo, to nevypadá nějaký město, to vypadá spíš nějakou budku, tyjo, stodou. No tohle jsou taky nějaký město velký, což rozhodně budem hledat až v dalších dílech, pokud se vám to bude líbit. Tady to je zatím nějaká provizorní stodola, to vidím taky poprvé. Oni jsou furt nový a nový updaty, takže bude furt a furt něco nového. No. Co ještě říct? Víte, už ani nevím psát. Jaký gamer. No. Koukám, hodně lidí začalo hrát, takže teď se tady budu dávat asi hodně bacha. Dřív jsem tady hrával já, Kozel a spol, Bob, Semi. Hele, airdrop. Letí airdrop. A už máme, každopádně už máme bednu. Bojím se jako svině. Aha, tak mi nám něco píše, když to tam nejde, nebo co? No, každopádně vidíte to stavění, co tady je teď. No, tak vypadají pilary. Jak říkám, úplně něco jiného než v normálním rastu, jako. Taky jsem na to poprvé koukal. Každopádně se bojím, ale za chvilku nám dojde dřevo, ano. Přišlo k tomu. Tak co pokácíme tady? Pak je docela zajímavý. Dá se tady stavit i na skále. Normálně na skále se dá postavit baráček, takže to vám ještě taky ukážu, až bude přebytečný dřevo. Teď mi dochází, takže bych chtěl sunat tu muchomůrku, tam nejde? Nejde, tak nic. Muchomůrka jen tak na okrasu. Nevím, proč se toto... Proč se to nedává na jednu hromadu? Jo, dobrý. No. Tak, zdi máme. Uvidíme tam ty dorvé, takže... Tak, a dveře. Dveře jsou teďko na prd. Není heslo, potřebujeme zámky. A to než najdeme, tak to se asi posereme. Takže je to dobrý. Tuhle skříň potom za chvilku sem dáme, ale najprv hodíme třeba takhle, takže... Tak zase nemáme dřevo. Tak. Ale už letí airdrop. Tamhle letí. Jak si můžete povšimnout. Tak, momentálně vidíte drop v experimentalu. Neříkám, že by to bylo na prd, ale kdyby to spadlo nad náma ta bedna, tak by mi to vůbec nevadilo. A jak říkám, no to airdrop padá jak si chce. Takže padá to neuvěřitelně dlouhodou. Taky, to jsem neřekl, ale... Ty vole, kam letíš? Proč to nehodíš? Proč to nedropneš? Co? No. Potom vám můžu taky říct, že
když budete chtít a pokoušet se přeplávat vodu, tak chcípne to. Tady nejde přeplávat vodu, tady když budete pokoušet se na háč, jako já, přeplávat vodu, tak po chvilce umřete na zimu. Tamhle to dropnu, vidíte? Umřete buď na zimu, nebo na něco jiného. Nebo na to, že je to prostě hovadina. Takže nedoporučuji přeplávat vodu, je to nebezpečný. Každopádně začíná nám den, což je docela luxus. Co je tam? Nic. Žádný domeček. Každopádně vám můžu ukázat. Haha. Tamhle co? To je prase. Takže to je paráda. My jsme našli prase. Což je docela luxus. Najít prase teďkon. Jak koukám, tady taky padal airdrop. Jak tam jako na zemi. A zabijem to Ty vole, to je rychlý. Co to je? No vidíte to. Co to je za prase? Vždyť to máme ty jako prase. Ty vole. Vždyť já to nikdy nedoženu. No, už to dostalo 2 hity. Ano, máme to. Tak jsme dohnali. Štěstí. Nebudu odepisovat, musím se soustředit na let's play. Jinak v tom experimentu jdou těžit i takovýhle stromečky, což jsem taky čuměl. Třeba z takovýhle stromečku dostanete 750 dřeva. Takže takhle. A to máme asi, když tak počítám, tak 5. nebo 4. 6. člověk, co tady odepisuje. Dneska, jak tady jsem. Takže koukáme tady docela dost lidí. Kolik máme kloutů? Nemáme na sleeping bag. Na 50 kloutů. No nevadí. Kolik potřebujeme na furnaceu? 100 love grid full 100. Kolik dostaneme? 5. 10, 15, 20, 25, 30. Do prdele. Aha. Tak to je docela vřití, nemáme animal fat. Ano, luk, teď mi připomněl, luk se nedá udělat. Musíš najít blueprint, jak říkají ostatní, tak říkám já, musíte najít blueprint. Hej, koukejte se na to. To není tak velký, já nevím, jestli to mám risknout, hele. Let's play. Pak umřeme. Tak to zkusíme, ale nejspíš umřeme, ne. Neříkám nic, jako že to bude extra něco. Tak něco jsme to schrastili, ale vůbec nevím, co nám to padlo. Teď máme teda radiaci, ale neuvěřitelně velkou. Pomalu nám to jde dolů a já umírám pomalu. Jo, my máme nějakou injekci. Co to je? Heal. Ty krávo. Tak jak jste mohli vidět, tak si to voden dal normálně a prdnul si to do té ruky, jo. Každopádně já teď udělám střih, kouknu se, jak dlouho natáčíme, vůbec nemám páru, jak dlouho točím. Takže za chvilku jsem tu. Všiml jsem si toho, točíme už 20 minut.
Takže já bych to viděl tak, že bych rychle dostal ten barák, hodil bych tam tu střechu, nevím, nejspíš nahraju za kamerou aspoň ten zámek na ty dveře, aby nás nikdo nerejdnul. Takže omlouvám se, ale bohužel to budu muset udělat. Hodíme sem tu bednu, jak jsem říkal, doprostřed. A dostavíme tu střechu teda. Tak, dobře, máme to. No nic, takže já se s váma loučím, dejte určitě palec nahoru, když tak dislike, abych věděl, jestli točím dobře, jestli dělám chyby, komentář, to samý všechno. Takže já se s váma loučím a zdarec.